O víkendu 14. a 15. března se ve sportovní hale na Cukrovaru uskutečnily zápasy první ženské basketbalové ligy. Po oba dny se hrálo semifinále systémem play-off. Naše ženy měly za soupeřky basketbalistky z USK RPET Praha. Před sobotním zápasem bylo skóre 1-1. V sobotním zápase získávaly naše ženy pomalu převahu nad pražskými soupeřkami. V poločase vedly 44-36. Na konci zápasu vedly naše ženy 89-79. Velice dobře se v tomto zápase dařilo Evě Blaškové, která nastřílela 29 bodů. Následovali ji Jana Klečková z 20 a Irma Valová se 17 body. Sobotní bojovnost a dobrá kondice vydržela našemu družstvu i v neděli. Chybělo snad jen trochu štěstíčka. Ženy z USK Praha chytily druhý dech a dostaly novou chuť do hry. A ještě v prvním poločase získaly 18-bodový náskok. Ve druhém poločase se naše družstvo snažilo dotáhnout tento náskok, ale přes veškerou snahu se to už nepodařilo. Kaučuk Kralupy podlehl celku USK Praha 67-75 po poločase 26-44. Stav na zápasy je tedy 2-2. Rozhodující páté utkání se hraje ve středu 18. března v Praze.